pokusíme se potvrdit legendu o zakopaných zbraních. Už se nám podařilo najít lešenářskou trubku zapomnutou, vodovodní trubku, rozšláplej kýbl. No, ještě po Karlu Krejčím. Ano, ano, to jste byl tenkrát na té půdě u nás. Stojíme před domem Oldřicha Kotbajera, který se sem nastěhoval. On se narodil v Předkláštěři, ale po svatbě se sem přistěhoval do domu manželky. A vlastně v době okupace tady žili. Jo. A sem z té zbrojovky dovážel zbraně. To už bylo Němcama obsazená zbrojovka, když oni ty zbraně, které byly vyrobeny vlastně na černo a neměly čísla, tak oni je vyváželi s nějakým inženýrem Vítkem. Toto je vlastně, stojíme před vraty, který má to auto, jako vozil to jeho spolupracovník ve zbrojovce, inženýr Vítek, tady se ty zbraně potom jako konzervovali. Zastřeloval to tady a s maminkou to potom promašťovali a ukládali do těch dos, aby to bylo i hned k použití vlastně. Jo? Teď jsme na dvorku Kotbajerova domu, kde vlastně Oldřich Kotbajer, protože ty kulometry a ty některé zbraně musel přivážet rozmontovaný, tak je vlastně tady sestavil a tady ta prostý prostřední dveře, tam byla komora, kde ty zbraně zastřeloval. Ze strany jako souseda nehrozilo nebezpečí, protože tam bydlel člen jako legionář, jeden člen té skupiny, takže nemohl prozradit nic. Alobalu, zapomenutý mince. Zaházel jsem mi jako z dýmka, no. Tady je co si jako nacházel. Kolečko z něčeho. Tatínek z Tišnova dojížděl do té zbrojovky a byl zatčen za rozšiřování letáku. Byl odsouzený na 3 roky káznice v Berlíně v Moabitu a on se měl v prosinci vrátit toho 42. roku a v srpnu 42. skončil na následky útrap. Bylo počítané, že bylo několik kilometrů dovezených, že budou umístěny na významných místech. Podařilo se realizovat jen jeden vlastně na Květnici. Nějaký Svoboda z Předklášteří, ten měl kontrolovat uložení toho kulometu na té Květnici, aby zůstal dobře schovaný. No a on zemřel a nikdo další z té skupiny tam nešel. A králíci to odhrabali a neštěstí bylo hotově. Protože se tady našla zbraň ze zbrojovky, tak jim došlo, že ty zbraně senka musely být doveženy a že to teda musel být Oldřich Kotbajer. Takže jeli do té věznice a tam se dozvěděli, že je mrtvý už. Všichni jsme měli být postříleni před chalupou, babička měla být oběšena a já jako poslední jsem měla být, abych to všechno si na to podívala. Jo? Tohle je zvuk, prostě nějaký velký železný předmět, alebo taky krásný zrzavý hřebík. Tady lecos jako nachází. Tady signál naprosto. Já vidím hilznu. Jasně, krásně. A když jsme kopli, tak... Náboje. Nábojnice. Ostrý. Ostrý náboje. Takže vypadá to, že legendy nelhaly, že tady bude něco zakopaný. Tetička, která byla nasazena v Dianě, tady v gymnáziu. Když viděla tu hrůzu tady, tak jsem přilítla. To víte, tady bylo 40 vojáků německých a asi 6 sesáků, 5 nebo 6, to nevím, to tam někde je napsané. Jsme v Kotbajerově zahradě, kde na místě, kde byly zakopané zbraně v kovových pouzdrech, to zbraně zde vlastně vydržely až do konce války, kdy to bylo prozrazené a přijelo gestapo, to už byl Oldřich Kotbajer po smrti, vlastně ve věznici zemřel. Ondřej Kučera sem byl přivezen tím gestapem s plánem té zahrady, kde měli asi přibližně naznačeno, kde by ty kulomety byly. No a oni začali teda pod jeho vedením kopat a první vykopali a řekli, že ty další se teda musí vykopat my. A byly tam pouze, tam byly pistole, pušky, kulomety. Lehký. Z náboje, no. Člověče, to je plný. To je plný. To objevil. Podívejte. Vypadalo to na nějakou konzervu,
ve které asi byly zřejmě schovaný. Určitě, no to totiž nábojnice. Bylo všechno, to dělal právě ten klempíř, ten pan Kočka, na to takový pouzdra, kterých ty kulomety byly umístěny. No, člověče, nevím, jestli by se neměli zavolat, ale... No a ještě ten hlavní SSák byl Rakušák a moje babička pořád přesvědčovala toho SSáka, toho Rakušáka, že teda všechno tatínek, že mi nikdo nic. No a asi teda to tak dobře do něho a on byl přece o něco asi mírnější než ti němečtí SSáci. Po zkušenostech teda lidí své žáků, tak vlastně bratr paní Kotbajerovi ty zbraně vykopal a odvezli je na četnickou stanici. Strýc přišel, já nevím, jestli ten stejný den nebo další, to já nevím toto, a pomohl to tetičce vykopat, protože asi taky věděl přibližně, kde to je. No. A babička a já jsme to vezli, to si pamatuju, jak jsme jeli po tom hrádku dolů na žebřinovým vozíčku. Ale část těch zbraní, které jsem byl dovezený, vlastně byla využita, protože když se tady schovávali sovětští zajatci, uprchlí, tak jim paní Kotbajerová jako pistole nebo ty věci jim dávala sebou, když na cestu pokračovali dál, tak jim z toho dávala ty zbraně. Lidi buď neví vůbec, co tam mají a řeknou, to budou asi jenom náboje a oni se tam najdou i granáty. To je docela průšvih. Hmm. Je vždycky lepší i tady u té munice, když je válečná, zavolat zavčasu. Pořád je té munice fakt jako hodně. Tady je toho mraky. Tady vedle bydlel legionář Vilém Kocián, ruský legionář, a naše zahrada byla brankou spojená s ním a druhá branka byla na prostředku zahrady, takže tady ma tak se dalo pěkně chodit. Takže on, když přišli ti ruští partizáni nebo zajatci, tak on to tak nějak lifroval. My máme tady, ta stodola je naše vedle, že? Takže oni tady tak nějak přežívali. Ke konci války, potom, když začali utíkat sovětští váleční zajatci, tak vedle soused jako ruský legionář je k paní Kotbajerovi senka vodil a přes noc se ukrývali tady na půdě ty stodoly, vlastně toto je ta část, toto je stodola, kde se ukrývali v seně a večer je vyváděla zadní brankou, je vyváděla ven a pokračovali dál potom jako směrem na Slovensko. Maminka se snažila po válce spojit s těma vězňama, který byli s ním, protože, jak bych vám to řekla, tatínek měl Bibli na vyžádání, můj maminka poslala, a v hřbetě té Bible on měl výborný zrak na rozdíl ode mě. A jak jsou takhle ty, na té stránce ty texty, tak mezi tou vazbou a těma sloupcema on vypsal jména těch svých spoluvězňů, kteří zemřeli, kdy zemřeli, odkud byli, všechno. Tohle jsou jako běžný náboje, těch bylo za války vyrobených miliony a miliony. No, tady tenhle je 1939, no zrovna. Ten tam měl nějaký, myslím, 1934. Tady to je taky 39, tak to bude nějaká série stejná. Jo, tohle jsou 39. No a to maminka musela zaplatit, já nevím, 50, mám tam někde doklady, marek za všechno. Za rakev, za boty, za rubáš a za to, aby byl převezen sem. To všechno zaplatila, urgovala to xkrát, nepřišlo nic, po válce to urgovala zase nic, takže my nemáme tady tatínka. Jste úspěšní chlapci, tedy opravdu úspěšní.